Ne, my jsme tam prostě třeba 2 hodiny prostě se nějak snažili jako pohybovat a někam si sednout a pak jsme se usadili a přišel týpek, třeba kolik mu bylo, 45, prostě táta nějaký holčiny a že se s náma, jestli ta holka se s náma může jít jako pokecat a že nám zaplatí. A my říkáme, ať přijde, že nechcem prostě jako platit. A on, ne, já vám zaplatím, říkám, že nechcem prostě jako prachy. A on nám nějak koupil piva, ne, nebo něco. A přišla i ta holčina a chvilku jsme kecali a jak to bylo? A prostě najednou můžete se vyfotit? Jo. No, řekni to. Můžete se s ní vyfotit, že nám koupí piva, my nechcem, vole, piva. No. Prostě to, ne, sedněte Ona si. nejdřív chtěla dát litr. A říkám, že nechcem prachy a pak, že nám koupí piva a my, že nechcem a on je snad i tak přines, myslím, já už si tam pamatuju. Jako přines nám vodku, nebo něco tak, já něco se piva nepohrnul. nám přines. A on tady jako byl a teď on, to bylo za mě traumatizující pro mě zážitek. Ty se No ty smál. jsi z toho byl špatnej trochu.